Schwenk, Josef. Já jsem ouřední blb. Je radnou těžší než olovo. Poslušně hlásím, že jsem reumatik. Švejku! Zde. Já jdu na vojnu. Hurá! Poslušně hlásím, že jsem tady. Poslušně hlásím, že rozumím. Vy jste zradil císaře pán. Poslušně hlásím. Pán! Švejku! Švejku. Švejková. Poslušně hlásím, že nepláču. Co blázníte? Vždyť jsou tady lidi. Poslušně hlásím, že jsem opět zde. Švejk Josef.